jelikož už to dělám asi po 8, tak už jsem moc sedna, takže si to sluchá, jak? No, nejsem sexy. Jsem sexy. No, prostě si to učešte. Jako normální člověk, který si ráno češe vlasy. Teda aspoň polovinu lidstva. Češete. No a pak si takhle uděláte ze spoda. Abyste to měli takový jakože. Natopírujete ofenu. Já mám tam zrcadlo. Čekat. Jí to nebylo? No. Šanete, jak to mám prostě udělat. Prostě si vezmete tu ofenu a natopírujete, jako někdo to chce mít rovný, tak se to přežehlí. Vlnění nevím, jak se to dělá, protože si vlastně nevlním, protože nevím. No a potom to stužíte. Ještě to předklodíte, stužíte. Takhle. Potom to hodíte. Hodíte dopředu. No, takhle si prostě dělám vlasy. Potom, jak se maluju, používám tyto 2 věcičky. Třasenku. A linku. A problém je v tom, že mám zrcadlo tam, takže nevím, jak to mám udělat. Přemýšlím. Jedině, že bych to dělala do objektivu a to bude vypadat jako debil. No. Nevím, tak já to zkusím. A já jsem se ráno odmalovala, takže to ještě mám. Když já nevím, prostě to nevidím. Prostě si uděláte špičku na oku. Nevím, no. No, ne. Tohle malinka. Jsem tu. Tak. Udělám ještě jedno potom, jak se maluju, třeba zítra. No. Pokud líbilo, tak dejte třeba ještě like, a nevím, to mám říkat, tak